Dobrý večer. Pane premiére, řekněte Dobrý nám, večer. co bylo tím zlomovým okamžikem pro rozhodnutí o vyhlášení stavu nouze? Já se omlouvám, ale já nejdřív mám pro vás velice důležitou zprávu. A já nahoře v zasedačce mám všechny naše řetězce. A já vás prosím, všichni občané, abyste skutečně nenakupovali potraviny do zásoby, i kdyby se stalo že vyhlásíme karanténu pro celou Českou republiku, tak vždy budou potraviny. Vždy budou potraviny. Prosím vás, vždy. A prosím média, aby nechodili do obchodu a nežádali točit prázdné regály. Prosím vás o to. Je to důležité. My jsme udělali opatření, protože zkrátka uděláme všechno pro to, aby jsme zabránili rozšíření viru. My jsme měli nějaké prognozy, nějaké matematické modely a ty se potvrzují. Itálie má za jeden den 2651 případů navíc. My dneska máme plus 18. Máme 112 v této chvíli. Itálie má tisíc mrtvých. 15 tisíc nakažených. Mm -hmm, Takže to není skutečně ano. výmysl. Děkujeme Naši vám. odborníci na tom dělají maximum. Mm -hmm. A já Děkujeme vás prosím, vám. nepanikařme, protože je to vážné a ty prodavačky v těch řetězcích kolabují. Pane premiére, já vám děkuji krátka... za, aktuální, za aktuální informaci. No. My máme připravenou řadu reportáží na toto téma právě v našich dnešních velkých zprávách. Napadá mě, když jsem vás teď poslouchal, otázka, proč tedy jste nevyhlásili stav nouze dřív, co vás vedlo k tomu, že byl vyhlášen právě teď. Prosím vás, my jsme byli první v Evropě, který zakázali lety, který dali do karantény naši lidi, naše lidi z Itálie. My jsme byli první, který zavedli kontroly na hranicích. Samozřejmě dneska nám Brusel vyčítá ty opatření, my jsme zavázníme kontroly, takže všichni po nás opakují. Takže my jsme zavřeli školy jako první, uh -huh. samozřejmě Itálie je specifický případ, takže my skutečně děláme ty věci odpovědně a nikdo nám nemůže vyčítat, že jsme něco zanedbali. Takže my prosíme všechny, i média, aby nevyvolávali paniku z hlediska zásobování a nákupu potravin. Není to, na to je pravda, pane premiére. Důvod. Vy jste mluvil o tom, že všichni po nás opakují, což je samozřejmě bohulibé, ale proč jsme nepřijali tedy uh, takové opatření tak silné, jako například přijalo Slovensko. Tam je počet těch nakažených daleko menší a přitom ta opatření jsou uh, silnější. Slovensko. Není to pravda, Slovensko zavřelo školy jenom v Bratislave, já jsem s premiérem mluvil a většina lidí v Bratislavy odešla a řešila to v jiné části Slovenska, takže každý samozřejmě kontroluje svoji tu hranici. My se koordujeme ze, ze Slováky a samozřejmě Češi milují Itálii, takže Češi hlavně chodí na líže do Itálie, Slováci chodí do Rakouska a takže v tom je ten rozdíl a zkrátka my se koordinujeme ve čtyřkách. Poláci mm -hmm. dělají san sanaci Dobře, na hranicích, jsem... tak Děti opatření s Německem, takže tam není skutečně důvod. Já jsem myslel vyčíta. spíš, že vám skáču do, do řeči, omlouvám se, spíš jsem myslel na Slovensku uzavření i mateřských škol a uzavření, úplné uzavření hranic. Ale pojďme ještě k jedné věci, o které jste také mluvil. A Ale já, to vám jsou to, ty... já vám to vysvětlím. Mateřské školky jsme neuzavřeli, protože už dneska máme problémy, že nám nechodí sestřičky do nemocnic. Takže my jsme vyzvali studenty lékařských fakult pátý, šestý ročník, aby nám pomohli. A my jsme nechtěli zavřít materské školky, aby zkrátka nebyl ještě větší problém s hlídáním pro matky. A některé materské školky zavřely z rozhodnutí jejich zřizovatele, takže všechno má nějaký důvod a věřte mi, že hodiny a hodiny jsme mm -hmm. o tom přemýšleli a analyzovali a simulovali veškeré situace. Právě na to si chci zeptat jako poslední otázku. Jaké jsou tedy ty simulace, jaké jsou ty prognózy, jak se bude situace dál vyvíjet, jaká opatření jsou v záloze? Tak my samozřejmě máme, máme jasné opatření. Ta priorita je zásobit rožkama a. A respirátory a samozřejmě ventilátory pro nemocnice. Teďka je důležité krajská hygiena. Největší počet případů je v Praze. Já jsem dneska sám telefonoval se všemi řediteli, to znamená, zítra zřizujeme možnost odběru vzorek v Bulovce, tam od pěti ráno, teda pardon, v ústřední vojenské nemocnici, od pěti ráno tam stavějí speciální stan na odběr vzorku v motole. V Tomajerové nemocnici a na Bulovce přijde speciální odběrový kontejner, e, který tam dodají hasiči, protože mm -hmm. největší nápor je v Praze na odběr vzorků, takže lidi můžou chodit přímo na místo a tam e, odebírat vzorky. Zítra máme poradu, e, byly tady naše špičkové Dobře, IT a... firmy, které nám mm -hmm. budou pomáhat z hlediska informací, přenosů, trasování. My potřebujeme tak. zjistit, ten taxikář měl 69 kontaktů. Pane takže premiére, všechno děláme všem, a samozřejmě Všem otázkám a odpovědím se dostaneme v neděli, protože vy budete hostem od 11. hodiny v neděli naší partie, ale ty prognozy tedy nechcete říct, jak prognozujete, že se to bude vyvíjet. Nechci, nechci říct, nechci říct. Já jsem byl v šoku, když paní kancelářka Merkelová řekla, že že 60% Němců se nakazí. Tak to je Dobře. samozřejmě absurdní. Ano. A my uděláme všechno pro to, aby u nás to bylo minimum. A bojujeme a já věřím tomu, Dobře. že ten virus porazíme. Dobře. Pane premiére, my vám děkujeme za váš čas, za vaše slova. A já připomínám, že v neděli v 11 hodin dopoledne budeme v této diskuzi pokračovat v naší partii na primíru.